myslím si, že to uděláme jako vždycky. Já tě poprosím, abys byl co nejvíc vepředu, za tebou bude druhý a dáme třetí, aby jsme to nějak... Když tak vás poprosím, tak vepředu, ještě půl metru, dejte mu, ať tady zůstane ten zadek. Takhle dobrý, super, děkuju, to stačí. Druhý a třetí ještě se nám sem vleze. Tak počkáme na ně. Zatím nás ještě, prosím tě, nechceme ještě žehnout plamenem, ještě je brzo. Pozor, pozor! Ne. Ještě nic, ještě dobrý, jo? Ještě zůstaň stát, prosím tě. Tak ještě popojeď malinko, on nám teda udělal malinko místa. Děkujem. Tak, přátelé, jestli si vybavujete ty zvuky, kdo byl pro vás horký favorit, teď si šetřete potlesk, protože každému dáte to maximum. Takže pojďme na to první auto, dáme si hnedka tady to z kraje, to GTOčko. Dáme si krátkou ukázku, pojď na to. Tak, co vy na to jako mocenstvo? Tak, to byly ovace pro první káru, pro... Bylo to trochu víc. Mně se zdálo, že to bylo trošičku podělej o první, druhý, třetí místo. Máme tady ještě možnost kousek popojet dopředu. Kluci udělali místečko, tak super, pojďme na něj, chlapáku, pojď. Tak přátelé. Dobrý. Souhlasíte se mnou, že tohle je první místo, Hotr? Je to tak? Dobře. Druhý místo. Třetí místo v pořádku. Děkujeme moc za krásný souboj, bylo to super. 12 bodů chlapík s GTOčkem na rozstřelu. Třetí místo. Gratuluju chlape. Druhý místo, krásná práce. El Camino, taky krásný auták. A třetí jezdec, který mu jdu ještě taky poděkovat. Raditka, krásný hotrot, nádherný zvuk, šlo nám zahraje trochu muziky. Pojď! Tak, dobrý, nic nehoří, všechno je v sajku. Je to super, ani se nespálím. Tak druhý auto na rozloučenou, druhý místo. Tak přátelé, tady máme vítěze, první 3 místa Sound Contestu na 9. Tak.